Čus lidi. Čauko, tady Mončís a Honza. natáčíme další, náš první Challenge. Jo, jedná se o Sultan Challenge, takže jde o to, že musíme sníst do minuty 6 bebéček. A ten, kdo teda dřív, tak vyhrál. Máme tady stopky, máme tady bebéčka, vyber si, který chceš. Já myslím, že budeš dělat to. Jak to tomu říkám? Rozpočítat jedno. Jedno. Vem to a pustím stopky. Tak. Tak. Pustím stopky. 3, 2, 1, teď! Takže nic, takže to fakt nejde do té minuty. Já jsem to nedal, ale bylo to těsný, jako. Fakt to nejde, pak jsem teďka to zkoušel, nejde to. Máš tam vlas? Ne. Jako, fakt to nejde. Vypadá to, že to je lehké, ale fakt je to hruza. Jo, klidně si to zkuste, ale je to... Nedá se to prostě pokousat, musíte to kousat prostě hrozně rychle. Jakože veliký nejist, ale to je takový těžký, prostě to nejde. Jo. Tak, doufám, že se video líbilo, dejte like. Jinak krátký, Like, koment, odběr, sdílet. A pište, jaký by se chtěli další videa. Jo, spíš challenge, to mě víc baví. Ona se bude mít minutový ten smích, takže Hakuna Matata.